Dobré odpoledne, tak my si vás dovolujeme přivítat tady u nás v novém senior parku a za městskou část Praha 20 a já bych na samý úvod předala slovo těm 3 nejdůležitějším, vidíte, jak nám to pěkně vyšlo, všechno jsou to dámy, takže naší paní starostce Haně Moravcové, potom tady máme paní Ilonu Juklovou, předsedkyni základní organizace Senioři, která nám řekne, jak si budou nový park užívat. No a osoba nejdůležitější, paní cvičitelka Hanzová, která nám názorně vysvětlí, jak na těch strojích vážení budeme cvičit. Takže na to se teda velice těším. Tak doufám, že si užijeme příjemné odpoledne a předávám slovo ráda paní starostce. Tak krásné slunečné odpoledne vám přeji. Já myslím, že se podařila krásná věc. Podařila se ta věc díky naší místní organizaci seniorů, všem seniorům, hlavně tedy paní Juklové a panu Aptovi, kteří se aktivně podíleli na té přípravě a koordinaci. Potom bych chtěla moc poděkovat nadaci správného životního stylu, firmě Adam Zahradnická, která nám poskytla vlastně finanční prostředky, abychom to mohli pro vás hezky vytvořit, firmě Colmex, která to pro vás tady vlastně potom realizovala, a potom našemu odboru životního prostředí a paní Tomsové, tamhle ji vidím, která vlastně si to vzala pod svou záštitu a pracovala od začátku do konce na tom. Já nevím, možná, jestli bych mohla poprosit zástupce těch firem, jenom aby vás bylo vidět, komu vlastně děkujem. Takže jim velké díky. A přeji všem seniorům, aby si to opravdu užívali, aby využívali ty stroje, aby to přispívalo k jejich zdraví a kondici. A předám slovo paní Juklové. Já jsem chtěla moc poděkovat městskému úřadu, že nám udělali takovou radost. Já si myslím, že to potřebujeme, hodně potřebujeme trošku se procvičit, až půjdeme na procházku, až půjdeme třeba tady do Penny nakupovat, takže se tady zastavíme a zacvičíme si. Já doufám, že i mládež, ne, moc jich tu není, ale plno lidí, plno seniorů má vnoučata, takže jim řeknou, že jim vyřídí, aby to neničili. Každé dítě, senior, každý se na to může zkusit, je to pěkný. Doufám, že nám to co nejdýle vydrží. Děkuju pěkně. Dobrý den, já, jak už bylo řečeno, jsem tady proto, abych vám předvedla, jak na těch strojích správně cvičit. Poprosila jsem tady paní Juklovou, jestli mi bude dělat figurantku. Samozřejmě po té demonstraci můžete se mě i klidně na cokoliv zeptat, s čím si nebudete vědět rady, co vás bude zajímat. A jinak jsem strašně ráda, že můžu být právě u otevření tohle parku pro seniory, protože jsem místní rodačka, tak mám radost, že i vy si můžete tady zacvičit a odpočinout. Takže jestli vás můžu poprosit, jestli bychom se mohli přiblížit k těm strojům. Think twice, 'cause it's another day.